Podpora mladého umění je investice, která se 100% vyplatí. Mladí umělci jsou neskalení a nezatížení tím dospělým světem. Takže mají čerstvé vnímání. Abychom vybrali ten správný a smysluplný projekt, je na nás, členech nadačního fondu Josef K., ale bez finanční podpory to nepůjde. Váš příspěvek pomůže rozvinout talent, který teď nikdo nezná, ale zítra ho bude znát celý svět. Pokud jsme lidé, tak to musíme robit. Protože se jedná o budoucnost české kultury. A kultura, to je duše národa. Toto chcete dávat na sport? Pomozte našim absolventům postavit se na vlastní nohy. Děkujeme. Nadační fond Josef K. Má to smysl, protože vás přežijou. Ne? No.